Vítejte na motokrosové trati v Jinině. Už je to tady, je tady závěrečný závod Kůta Mezinárodního mistrovství České republiky v motokrosu. A rozhodně se bude na co dívat, protože v MX jedničkách a MX dvojkách je to opravdu těsné. Hlavně MX jedničky, tam je jenom dvoubodový rozdíl na čele tabulky. Tak se jdeme zeptat jezdců, jak se před tím závěrečným závodem cítí. Tady s Kristýnou Vítkovou. Ahoj, Kristýno. Ahoj. Čeká nás poslední závod sezóny. Já jsem si doma počítala na kalkulačce, že tobě chybí 6 bodů, aby si získala ten titul mistryně republiky. Tak i když je to takhle málo, vlastně tak si nervózní? Trénovala si třeba pořádně i přesto, že vlastně ty body, je jich takhle málo? Tak trénuju stejně a tenhle ten poslední závod řešit nebudu. Budu se jako na něj připravovat tak, jako kdyby to byl první nebo třetí nebo pátý. Tím pádem ta příprava byla jaká? Jsou to nějaký tréninky, závody ještě navíc? No, tak byla jsem si za závodní s klukama v Pacově, byla jsem na kole, byla jsem na motorce, tak jako normálně, jako vždycky. A co nervy, abych byla úplně v háji takhle před tím posledním závodem? Tak já jsem v pohodě, já si myslím, že to přijde až zítra před tou první rozjížkou. Tak já ti budu držet palce, ať ty nervy nějak nestáhnou dolů, ať je to všechno v pohodě. Díky. Děkuji moc. My jsme se přesunuli za Martinem Krčem. Ahoj. Ahoj. První polovina sezony tvoje byla taková na prd a ta druhá byla úplně super, samý vítězství. Tak jak to, že jsi se takhle v té polovině najednou rozjel? Nevím, prostě jsem se rozjel. Nevím, ze začátku sezony mi to moc nešlo, nebo měl jsem hodně pádů a nebyla tam ty konstantní výkony a teďka se mi to dařilo, no, v druhé půlce. Čeká nás poslední závod, ty ses vlastně těma vítězstvíma dostal teď vlastně i na lídra té tabulky, což je super výkon. A teď to bude mezi tebou a Šimonem Joštem. Tak jak si věří zítra, jak se na to těšíš, jsi nervózní? Tak nervózní trošičku určitě jsem, ale snažím se to brát jako normální závod, jako každý jiný, protože si myslím, že to je nejlepší to takhle brát a určitě budu se snažit zítra vyhrát. Myslím si, že Šimon určitě taky pojede na 110%, a Jonáš Nedvěd, Kuba Terešák, takže Dušan Drdaj, tak si myslím, že budou zajímavý závody. Já si myslím taky. Jinická trať dlouho nebyla. Znáš to tady? Máš to tady nějak najetý? Líbí se ti? Asi 4 nebo 5 let jsem tady nezávodil, nevím, kde jsi tady na poslední mistrák, ale byli jsme tu před 14 dnama trénovat, takže jsem si to přijel načichnout trošičku, protože jsem věděl, že ta trať je změněná, tak abych věděl, co go. Tak snad ti přinese štěstí ta trať a držím palce na závod. Díky. Já doufám, děkuju. Vašek Kovář teď stojí vedle mě. Ahoj, Vašku. Ahoj. Jsme před posledním závodem sezóny. Hurá, už je to tady. A ty seš teď průběžně na 3. místě. A jenom, že ta sezóna u tebe nebyla úplně jako... Měl jsi to trošku náročný, protože jsi měl zranění. Tak jak na tu sezónu vzpomínáš? Jaký to vlastně bylo letos? Tak letošní sezóna byla v podstatě úplně jiná než ta minulá. Minulý rok se mi hodně dařilo. Byl tam hodně jakoby... v mým podání vzestupná tendence. Ten rok byl naopak, přišlo se na začátku sezony s velkými očekáváním a v boji o titul. A to se v podstatě změnilo hned na prvním, druhém závodě, kdy jsem prvním závodcem teda svojí vinou prostě jsem nepodal dobrý výkon a před dalším závodem už jsem se zranil. Pak se to se mnou táhlo, obnovovali se zranění. Bylo to takový hodně na hlavu, na psychiku náročný. Teďkon jsem v průběžně na 3. místě, což mi v podstatě, mi to spadlo do klína díky tomu, že vlastně Lukas Neureiter, tak ten v Kramolíně ani jezdnu jízdu nebodoval. A takže mi to spadlo do klína, jsem na 3. místě s výsledkem jako minulý rok. Ještě mám teoretickou šanci na boj o titul, ale to by se museli stát hodně velké věci, takže tu sezónu hodnotím. Vydržel jsem, pravidelně jsem bodoval, myslím si, že to nebylo úplně zase takový propadák a důležitý je, že jsem vydržel bez nějakých větších zranění a můžu plynule navázat do té sezóny další. Neměl si to jednoduchý a ty jsi to všechno tak nějak překonal, ty zranění, a zvládnul si to. Já si myslím, že to 3. místo podle mě je dobrý na to, že ty zranění byly. Jsi s tím spokojený, máš z toho radost aspoň trošku?
tak radost. Já mám vždycky radost jenom z toho nejlepšího, což tohle z toho není. Ale určitě bych to nezatracoval, nebo takhle vážně se čekalo se, nebo šlo se do té sezóny s jinýma plánama, než to dopadlo, ale zase, když se nepodívám na průběh té sezóny, že tam byly ty zranění, tohle z toho, beru to jako dobrý. To je motokros, no. Je to tak, vždycky se stane něco neočekávaným. Děkuji ti a držím palce do toho závodu, ať ti to vyjde podle představ. Jo, taky děkuji. A teď tady stojím vedle Filipa Neugebauera. Ahoj Filipe. Ahoj, ahoj. Máme před sebou poslední závod sezóny. Zítra, nebo bude to mezi tebou a Bencem, máte tam rozdíl 2 body. Seš nervózní, já bych byla úplně v háji. Tak nervózní jsem asi jako před každým závodem, není to nic extrémního, možná zítra bude trošku ten tlak spíš trochu větší, ale já to mám rád, já už jsem to říkal i do předzávodního rozhovoru, že já tady ty poslední závody mám rád a vždycky na ně hrozně vzpomínám. Už jsem tady tu situaci zažil nespočetkrát v Německu, kdy jsem závodil o titul a hodněkrát jsem to i prohrál, hodněkrát vyhrál, ale vždycky na to rád vzpomínám a je to prostě takovej trošku jiný závod, když vlastně jde o celý ten výsledek té sezóny, ale rozhoduje se to v jádru až úplně v poslední jízdě, tak je to takový dobrý. Podle mě velký adrenalin a velký lákadlo pro fanoušky na závod. Ta letošní sezóna samozřejmě, dejme tomu, nebyla úplně dokonalá. Vzpomínáš na nějaký nejhorší okamžik, si říkáš, to se mi teda fakt jako nepovedlo? Tak nejhorší byl asi Pacov pro mě, ale z toho důvodu, že měsíc předtím jsem měl problémy se zádama, takže jsem byl vůbec rád, že do Pacova jsem mohl odjet a závodit tam. Tam nakonec se mi první rozjížďka docela podařila, jsem skončil třetí, ale druhou už jsem opravdu nemohl, takže jsem se propadl až na nějaký 9. místo. Takže tam jsem ztratil hodně bodů a teď v Kramolíně tu první rozjížďku tím pádem a poruchou brzdy jsem taky hodně toho postrácel. Zbytečně, ale jinak si myslím, že to byla docela úspěšná sezóna a o tom svědčí i ten bodový zisk a to, že budeme zítra bojovat o titul. Přesně tak, i přes malý zádrhely budeš bojovat o titul a ti držím palce, aby se to povedlo. Děkuju. Díky.